První runda, druhý rozdíšek kategorie do 1600 kubických centimetrů. Je 80 českou Kuba Hrabý do čela, pak 256 Radek Autský, pětkou se tam přidal Jan Grubner, dále 15 Milan Blažek a Milan Blažek jde na třetí místo před Grubnera, který vlastně vymanévroval, tak se tam tlačí dopředu i s číslem 26 Tomáš Chvál. Tomu se start nepodařil, je 168 Petr Mink. A nedaří se mu ani dále, nemůže svůj stroj rozhýbat tady po té trojce. A už tady jdou ale ještě k síle z prvního kola. Na čele je 166 Hrabý. Dále ještě 56 Radek Autský. 15 a 5 Milan Blažek. A Jan Grubner, 26. je stíhá Tomáš Chvál. No a zase je to superace. A už je to na lanovku.